Na obrazovce vidíme homepage databáze Scopus, scopus.com a můžeme se přihlásit. Standardně můžeme kliknout na login v pravém horním rohu a přihlásit se přes institucionální login. Což znamená, že se budeme přihlašovat pravděpodobně přes Masarykovu univerzitu. Můžeme ji dát vyhledat a vybrat si nabídky. Pro přesměrování na jednotné přihlášení MUNI. Napíšete účel a sekundární heslo. Dáte přihlásit. Po přihlášení se dostanete na stránku, ze které už přímo můžete vyhledávat nebo vybírat nějaké další možnosti, na které se podíváme dále.